Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na svém kanále. Jak už jste se z názvu dozvěděli, tak dneska tu máme mega unboxing. Mám tady teda dvě docela velké krabice a společně si je otevřeme. Vím, před nějakou dobou jsem dělala taky unboxing, jenže jsem teďko neodolala a musela jsem si ty věcičky koupit. Jedna krabice je teda docela velké doplnění sbírky, můžu prozradit, že jsou to Funko Pop figurky, a pak tady máme jednu věcičku z Noble Collection. Rovnou chci poprosit všechny, co se právě na video dívají a nemají u mě odběr, aby mi ho tam hodili a zatrhli i ten zvoneček, protože YouTube tak trochu nedoporučuje moje videa, což je docela škoda a opravdu mě to mrzí. Beru do ruky teda první balíček, který vypadá takhle, je docela veliký, beru nůžky a jdu ho rozkuchat. První balíček je teda otevřen, je takhle zabalený, máme tady nějakou krabičku a pak tady máme popky. Jako první popku, kterou jsem vytáhla, tak je Minerva Megona Galová v plesovým. Samozřejmě, jak vidíte, tak má nádherný klobouk s krásným perem, nebo perama, boží, zelený hábit a trochu to vypadá, jako kdyby patřila do zmiozelu. Všichni ale víme, že patří do Nebelvíru a že tam tomu všemu velí. Tady ta popka vypadá fakt dobře. Další popku, kterou tady mám, tak je pro změnu z Fantastických zvířat. A je to Serafína Pickeryová. A vypadá dost pěkně, její koruna je dokonalá a všichni samozřejmě moc dobře víme, že je to ministryně kouzel ve Fantastických zvířatech. Tahle ta popka taky vypadá dost kouzelně a propracovaně, hlavně ta její koruna, nebo čelenka by se dalo říct na hlavě. Co myslíte, jak vypadá? Já si myslím, že je to dost dobrý. Aby toho nebylo málo, tak teda pokračujeme fantastickýma zvířatama. A máme tady Mloka Skamandra 14. Vy, kteří mě sledujete delší dobu, tak víte, že už 14 mám, ale Chase verzi. A tenhle ten Mlok Skamandra si jen tak stojí s hůlkou a vypadá docela fajn. Musím říct, že jsem ho měla asi za 200, takže jsem si řekla, proč si ho nepřihodit, když ještě tady tu figurku nevlastním. Takže vypadá fakticky dobře. Vestička, motýlek, kabátek, vlasy. Připadá mi, že kdysi dělali ty popky docela lepší. Koukám, že tady mám trošku tu krabičku nadřenou, ale já to přežiju. Poslední dobou jsem hodně koukala na své popky, jak vypadají. A vzhledem k tomu, že jsem strašný nemehlo, tak mi občas nějaká spadne a natluče se nějaký roh. Což mi docela mrzí, ale jsem prostě taková, nic s tím neudělám. Takže jsem si řekla, že v podstatě, když ta krabička bude takový stav 7 z 10, to znamená, že ještě má jako 3 bodíky, že by mohla být lepší, tak jsem si říkala, že by to ještě mohlo být OK a že to nebudu tak řešit, protože co si budeme povídat? Nejde o krabičky, ale jde hlavně o ty figurky, které jsou vevnitř. A poslední době, když vycházejí ty nové figurky, tak je to docela peklo. Jsou nedobarvený, špatně nasazený, padá jim hlavička a docela mi to mrzí, protože lidi koukají víc na krabičky, než na ty figurky uvnitř. Jo, já jsem to taky dělala, co si budeme povídat. Jako další a teďkon už teda jako poslední Funko Pop figurku, tak tady mám ještě jednu. Tentokrát je to zase ze série Harryho Pottera. A je to, je to Harry Potter s koštětem, je to special edition. Popravdě ten balíček jsem objednávala hlavně kvůli téhletý figurce. Je to teda číslo 51 a vypadá fakt moc pěkně. Na to, že Harryho Pottera celkově z těch Funko Pop figurek nemusím, protože už jich je asi 20 na téma Harry Potter, jako Harry Potter postavička, tak jsem si řekla, že tahle vypadá moc fajn a že bych ji docela brala. Takže co na ní říkáte? Má na sobě teda nebelvírský hábit v ruce koště. A vypadá moc pěkně. A jako poslední věcičku, kterou tady mám, tak mám nějaký mystery boxík, kterým popravdě netuším, co je. Vypadá to takhle. Máme tady zase Harryho Pottera, nápis Harry Potter. Je to zase ten bílej obal, který teď je poslední dobou všude. A musím říct, že už i ta krabička se mi dost líbí, protože se mi bude hodit tady na různé věcičky, které se mi tady různě povalujou. A my se teda společně podíváme, co je uvnitř. Jehda! Máme tady teda kšiltovku Harryho Pottera, kterou asi pravděpodobně nevyužiju, ale OK. Koukejte na to. Asi bych si ji mohla dát na hlavu, co myslíte?
Mám tady teda kšiltovku Harry Pottera, dala jsem si ji schválně v obráceně. My se můžeme podívat na to, jak vypadá. Má tady H jako Hogwarts znak, červený kšilt, modrý, já nevím, mně se to moc ty kšiltovky poslední dobou nelíbí. No tak teď vypadám jako exot, ale to nevadí. Pak je tady Hogwarts Castle, takže na tom se podíváme, jak to vypadá. Krabička je zase stejná jako ta veliká, je tady Harry Potter. A máme tady Hogwarts Castle. O, tak ten je moc pěkný. Někteří z vás už vědí, že takovej malinký hrádek bradavic už mám, ale z Running Press, od značky Running Press. A musím říct, že tenhle ten vypadá moc hezky. Je to teda přímo Harry Potter edice. Warner Bros. Entertainment. A vypadá moc pěkně. Takže mám tady další Harry Potter hrádek. Ten druhý, co mám, tak od Running Press, od značky Running Press, tak ten svítí. Dá se ze zdola zapnout a prosvítají mu tady různý okýnka a vypadá to moc kouzelně. Ještě v tomto Mystery Boxu tak máme další dvě věcičky. Mám tady něco takového. Pravděpodobně to budou zase dopísky s pečetěma. Takovou dopisní soupravu jsem myslím, že dostala už k Vánocům. Jasně. Máme tady pečetě, ale jsou hezky udělaný, jsou 3D a jsou takový jako měkký, nevím, z jakého materiálu to je, nejspíš je to plastový, ale vypadají moc hezky. Další věc, co tu máme, tak jsou 4 obálky, máme 4 pečetě, tak to je jasný. Takhle na tom je zase znak bradavic. A máme tady 4 pohledy, to je skvělý. Pohledy si hrozně ráda vždycky zarámuju. A tyhle ty vypadají dost dobře. Na jednom je Letax, to je boží. Pak tady máme Bradavický Express. Pak je tady rozplývavá skříň. A jako poslední tady máme testrály. Tak to vypadá dobře. A je tady napsáno, že je vidí pouze ti, co viděli někoho zemřít. A ty vypadají hodně dobře. Všechny ty pohledy jsou hrozně pěkný. Moc se mi líbí tenhle ten design těch pohledů. Takže mám tady 4 pohledy, ty jsou skvělý. A jako poslední věcička, která byla v tomhletom mystery boxíku, tak je tady. Tak to je roztomilé. Máme tady napsáno Diagon Alley, což znamená Příčná ulice, a na druhé straně je napsáno Obrtlá ulice. Tak to je naprosto skvělý, to se mi tady bude hodit. To si tam možná dám rovnou, co říkáte? To je skvělý. A dáme si tam asi obrtlou. Je to tam vidět? Moc ne. Rarachu. Že bych to dala nějak takto? No, já to teď nebudu řešit, ale vypadá to skvěle. Asi sundám zase tu kšiltovku, necítím se v ní moc komfortně a pravděpodobně skončí někde na bazaru, protože to není zrovna můj styl. Máme teda za sebou první krabici. A dáme se na druhou. Máme tady něco. Je všude teda napsáno křehké, vidíte to i tady, je to i nahoře, je to naprosto všude. A měla by to být věcička z Noble Collection. Tak tenhle ten balíček je pro změnu dost dobře zabalený. Máme tady spoustu papírů. O, já už to tam asi vidím. Takže vytáhneme tyhle ty papíry, vložím je do té druhé krabice, abych to neměla strašný čurbes, i když on už tady je. Tak, takhle to teda vypadá. Zase pytlíky, může být jako večerníček. A tu věc, kterou potřebuju, tak máme tady. Nejspíš už tušíte, co by to mohlo být. Schválně napište mi dolů do komentářů, jestli si myslíte, že víte, co to je, a jestli jo, tak tam rovnou napište, co by to mohlo být. A já se jdu teda do toho nějakým způsobem dostat, protože to asi bude na díl. Máme tady pohár 3 kouzelníků. Koukejte, jak to vypadá. Wow. Málem jsem to rozkuchala, protože ten stojánek, který je tady pod tím, tak je samozřejmě tady to je nasazovací na to, ale je dobrý, že ze spoda zase máme takový semišový dno, takže je to OK, že by to na to mělo držet, ale s mojí nešikovností znáte to. Naprostá nádhera. Máme teda 3 draky nahoře, tady je další, který to tady hlídá. Určitě vám ukážu nějaký bližší záběry, protože tohle je opravdu nádherné. A musím říct, že je neuvěřitelně těžký, což jako Noble Collection věcičky bývají. Wow, tak za ten jsem ráda a jsem šťastná, že mám další věcičku z Noble Collection.
Dávala jsem vám vlastně hlasovat na Instagramu, pokud mi tam ještě nesledujete, mrkněte se, jsem tam jako Ice Queen Ize, stejně jako tady. Tak jsem tam dávala hlasovat, jestli si mám spíš koupit světýlko za 350 korun, anebo jestli si mám koupit přímo Noble Collection pohár tří kouzelnických škol. A vyhrál tenhle ten. A já už jsem ho popravdě měla objednaný předtím, takže jsem se na něj těšila. Stál teda o nulu víc než to světýlko, ale i přesto jsem za něj hrozně ráda. Je krásný, je dokonalý. Wow, wow, wow. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Určitě mi můžete napsat dolů do komentářů, která věcička se vám nejvíc líbila. Musím říct, že uloveno za září 100% nebude tady s těma věcma, protože už tam mám spoustu jiných, který vám chci ukázat, který jsem ulovila právě ze září. A to máme teprve kolikátýho? 18. nebo tak nějak? Jo, měla bych zbrzdit, protože potřebuju nový notebook na stříhání videí. Jo, jo, easy, easy. No, nebudeme teď polemizovat o tom, jak jsem šilenej psycho už do Harryho Pottera, že dokážu utratit takovýhle rance, ale nebudeme to teď řešit. Já moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Jestli se vám nějaká věcička líbila, hoďte mi to dolů do komentářů, můžete tam napsat cokoliv, nějaký pozdrav, co se vám líbí, nelíbí. Já budu moc ráda, já si to vždycky ráda čtu a budu se na vás určitě těšit u dalšího videa. Forward.